Ahoj přátelé, zdraví vás Regolo u druhého dílu z téhle úžasné hry a dneska se teda budeme soustředit. Lambert říká, že nikdy nebudu rychlý jako skutečný zaklínač, ale při dnešním výcviku jsem ho trefil. Ty jsi Lamberta porazil. Když přišla ta bouře, zrovna jsme se cvičili v boji. Lambert koukl stranou, já udělal piruetu a trefil jsem ho do břicha. Jenže mu to nic neudělalo a pak mi dal děsně na frak. Bude z tebe dobrý šermíř. Lambert mě pokaždé porazí, ale říká, že mám velké nadání. Nechtěl jsem do toho kecat, tak jsem přestal. Takže vítám vás ještě jednou u Zaklínače. Máme druhý díl. V minulém díle jsme začali, nebo jsme se vrátili s Geraldem zpátky vlastně na hrad Zaklínačů a hnedka nás tady přepadli. Tak teďka s nimi bojujeme a my jsme šli do věže. OK, my jsme šli do věže tady s tím typkem. O, už jsou tady. Sakra. Tak jdeme. Teď s nima musíme bojovat. Šup. Au, kámo. Já můžu vyskakovat. Zde to asi nešlo. Pojď. Šup, pomůžeme mu. Tady tohle máme vyřešený. A já se nevybírám z nich ty alte, myslím, že jo. Bych mohl vybírat mrtvoly, ale tam vypadá, že v těch mrtvolách nic není. Dobře, jdeme dál. Byl to altem. Tak máme novou ikonku s C-čkem. Když budeme bojovat, tak zase alt, tady mám. Takže dáme C-čko. Tak kolik tady je ještě? To je poslední. Výborně. Tady se válí nějaká hlava. Takže alt a tady máme ostatky. Můžeme vybrat ostatky. Křesadlo. Jasně. Máme další ostatky. Výborně. Nějaký prašule. A jenom tady teda. Počkej, tady jsou taky ještě. Nějaký pivísko. A tady je poslední. Černé pivo. Výborně. Tak jdeme, jo. Tyhle schody vedou k laboratoři. Tak pojďme. Tak valíme k laboratořím. Nebo k laboratoři a uvidíme, na co nás tam čeká. Dokáže energie z kruhu živlů zastavit zaklínače? Ha, bál ses, že je pobije Savola a na tebe už se nedostane. To tě tak polekalo, když si tu zahlídl toho zaklínače, bílého vlka? Dodal bych, že byl dlouho považován za mrtvého a je to známý zabiják. Moc rád bych ho vyzval. Leo, zpátky! Pokračuj, magistříčku.
Nesmíme ztrácet čas. Získal jsem moc kruhu živlů, takže od nich už nám nic nehrozí. Tak to je smůla. Zrovna jsme se chtěli s nima pěkně pohrát. Mutageny na teleportaci. Ti zeplínači už nás potravovat nebudou. Jsme odříznuti. Musíme něco udělat. Ta magická bariéra vypadá pevně. Tohle chce Triss. Okrádají nás. Geralte, udělej nám cestu, použij znamení. Znamení? Art, já je neudělám od té doby, co jsem si zlomil prsty v rukavici. Sešli na ty sutiny, Art. Já si ale žádná znamení nepamatuju. Ke kruhu živlů to je velký zdroj moci. Musíš se pokusit ta znamení naučit. Tak pojďme. No nic si bohužel teda nepamatuju, takže se tam nedostaneme, nemůžu použít znamení, tak utíkáme. Já se podívám, vlastně tady máme, a tohle jsem nechtěl. Tady máme mapu, máme utíkat za tím naším, v té lokaci, kde jsme, deník, tak tady máme deník, který můžeme prozkoumat. A úkoly, to je vlastně to, co se zrovna teďka děje a my se musíme naučit to znamení Art. Postavy, který tady máme, tak si můžeme k ním něco přečíst. Tak máme místa. A bestiář, tam zatím ještě nic moc nemáme. Receptury, jak můžeme vyrábět vlastně jednotlivé ty likéry. Ingredience. Výuka, to, co jsme se dozvěděli vlastně v té výuce. Dobře. Tak, co máme tady ještě? Jo, tady jenom máme, co chceme vidět, co nechceme vidět. Tak, zobrazovat pouze aktivní úkoly a tak dále. Pak máme tady ještě inventář. A jasný. Ale my bychom tady měli mít ještě někde, snad nás to tam teda nevede potom. Protože bychom potom měli mít někde strom dovedností, kterým se můžeme vylepšovat. A to teď nevím, kde to přesně tady je, ale mělo by to být někde tady. Tak uvidíme, snad nás to tam zavede. Utíkáme dál. Tak, vstoupili jsme do krypty. Tak utíkáme. Takže typ vždy pátrají po dalších podobných kruzích živlů. Jasně. Povedlo si? Myslím, že ano. Já věděl, že to bude fungovat. Zpátky nahoru. Než Lambert zabije tu chiméru sám. Tak teďka jsem to moc nepochopil, protože my jsme měli pravým tlačítkem, že použijeme vlastně tuhle, že jo? Jsme to krásně odhodili. Co jste zjistili? Banditi prohledali laboratoř. Ten mák využil moc kruhu živlů a vytvořil magickou bariéru. Mor na vás! Jste jak děti! Proč si mi o tom kruhu neřekl dřív? Triss, dítě, nezdálo se mi to důležité. Ten mák se spojil s kruhem a vytvořil tak stabilní portál, přes který se dostane kamkoliv na kontinentě. A klidně vám může sebrat i vaše věci. Udělali jsme chybu, ale ty si tvrdila, že ten mák je neškodný. Říkala jsem, že ho neznám. Myslím, že teď musíme hlídat hlavně laboratoř. Ne panikař, Lanoncul.
Víme, že by ses moc ráda dostala k našim zaklínačským tajemstvím. Jestli ten tupec nezmlkne, tak za sebe neručím. Dost, Lamberte, přestaň se navážet do Triss a dokaž, že se umíš chovat. Triss, jestli půjdeme do laboratoře, obklíčí nás. Známe taktiku. Neměli bychom se rozdělit. Geralt má pravdu. Musíme zabít tu chiméru a ochránit laboratoř. Musíme se rozdělit. Kdo půjde kam? Jdu dolů. Tu bariéru můžu prolomit jenom já. Vesemir. Já zůstanu tady a vyřídím tu chiméru a Savolu. A ty, Geralte, tvou pomoc můžeme potřebovat oba. Tak já půjdu s Triss asi. Jdu s Triss. Laboratoř je důležitější. Já taky. Eskel a Lambert zůstanou se mnou. Savola kouzlí. Něco se děje. Tady ty výběry, co jsem teďka vlastně provedl, ten výběr, tak určitě to znáte. Už to skoro jsou. Je to o tom, že ty výběry v té hře vám ukazují nějaký směr, kam se budete směřovat, ta hra se bude vyvíjet. Pokaždý, když budete vlastně, byste hráli znovu a šli byste jinou linku, tak by to mělo být trochu jiný, takže ty výběry jsou hodně důležitý v tom, co se tady děje, kam se ta hra bude odebírat a rychle, jak se dostaneme ke konci. Tak, my necháme bojovat tady s tou potvorou a jdeme do té laboratoře. Čeká nás perný boj. Vezmi si tenhle lektvar, říká se mu puštík. Obnovuje výdrž, což se v boji s mágy zvláště hodí. Tak pojďme. Tak, já jsem pozastavil hru, protože tady mám vlastně toho puštíka a toho si mám vypít. To je křesadlo, tak. Čekaj, vypil jsem ho. Jo, ten jsme vypili. A já tady mám ještě pro použití stiskni pravý tlačítko, ale jak tady použiju, když to mám tady? To musím skliknout si tady na tohle. Asi jo. Dobře, vyskočíme z tohohle a pustíme hru, jdeme dál. Vypijeme puštíka. Jo, že když tak budeme muset kliknout tady, ano. Tak jdeme. Na co čekáme? Asi na mě. Dál už ani krok, Bělovlasí. Nebo vyvolám mocného démona, který vás roztrhá na cucky. Blafuje. Je vyčerpaný po teleportaci. Teď by nedokázal ani zapálit svíčku. Vyřídíme ho a přidáme se k tobě, než prolomíš tu bariéru. Jdeme na to. Tak, já teď potřebuji spíš jen silný úder. A ještě jednoho. Tak a na tohle budu pravděpodobně. Ne, na toho budeme potřebovat tu druhou, takže to bylo X-ko. Jo, kde seš? Se asi teleportuje. Au, au. Já si budu muset dát tady ten lektvar. Sámance nikdo odporovat nebude. Nikdo. Tak pojď.
Jsem mi tady utekl někam? Kde seš? Běž, že jsme vyskočili. Ačkej, kde staneš, kámo? Kde ho máme? Tady? Pojď. Zase se teleportuje. No, pojď. Mohl ale zdechnout. Ti dám poslední hodinku, ty. Zase se portuje. Zkusím dát ten silný úder, jestli to bude lepší. Aha. Možná jsme měli hned od začátku použít ten silný úder. Míří do laboratoře. Jak to víš? A co ty nestvůry nahoře? Chtěl jsem pomoct, ale nedostal jsem se přes ten podivný kruh. Hlavně, že Savola už žer hlínu. Musíme se dostat do laboratoře. Jdeme. Tak, hlavně, že Savola žer hlínu. Tak, safír, pivo. Musí sádlo a nějaký orénium, od toho u sebe teda neměl. Ukáž, máme tady ještě něco? Dveře na dvůr. Kuře, starý regál. A tam asi teďka nepůjdeme. Tak utíkáme. Dávají laboratorium. Ten druhý mák je... Podcenila jsem ho. Rychle! Sakra, Trish. Co si člověk neudělá sám, to nemá. Tady. Máme, pro co jsme přišli. To bych rád věděl, co to je teda. Vyřiď to s těmi zaklínači. Že zaklínači dokáží odrazit letící šíp.
Chvilka napětí. Uvidíme. Leo, stůj! Věděl jsem, že jsou to věci. Tak dostal toho mladého, co jsem měl hlídat, no. Co se stalo? Má zpřelámaná žebra, probodnutou plíci, umírá. Potřebuje lektvar Rafarda Bílého. Vydrž, Leo. Kde je? Byl tady. Nemůžu ho najít. Vesemire. Už je pozdě. Leo je mrtvý. Jak se to stalo? Chtěl napadnout magistra. Nedalo se nic dělat. Není to tvá vina, Geralte. Můžeme za to všichni. Triss tak unikla, když za nás bojovala. Zaklínačům nastaly krušné časy. A něco mi říká, že se to ještě zhorší. Už je tam nahoře bezpečno. Relativně je tam ještě pár opozdilců, ale ty vyřídíme později. Vypadáš unaveně, měl bys si odpočinout. Já to tu hlídám. A postarám se i o tělo. Tak, dáme si teda meditaci. A my v meditaci můžeme vyrábět nějaké věci, tady můžeme dělat. Můžeme vlastně provádět alchymii. Počkej, kde to máme? Ale my ho tady ještě nemáme. Že nám to tam napsal vyber. Pro Trismu máme jenom puštíka, hrom a vlaštovku. Tak, můžeme koukat na mapu a tady máme bodový talenty. Tak, získal si body talentů, můžeme si vlastně vylepšit. Tak, jdeme se podívat, kam bychom to dali. Tak, síla. Obratnost, výdrž, tady jsou ty. My si dáme určitě něco do síly. Síla úroveň 1 a dám si tady i tuhle. Mám ještě nějaký talenty. Obratnost, výdrž. Něco bych si mohl dát i tady do toho meče. Tak a máme vlastně zatím hotovo, rozdělený nějaký bodíky. Tím se nám teďka zlepší vlastně náš výkon. Jdeme na to, co tady máme ještě. Jo, to jsme tam teďka. Tady je ta výuka. Takže my si teďka dáme tady, jak dlouho chceme spát. Do soumraku, do půlnoci, do úsvitu. A 20 hodin, jo. Do soumraku. Dáme si meditovat do soumraku a hop. Tím by se nám měly doplnit vlastně životy. Výborně. A podíváme se, co tady je. Máme tady vlaštovku, výborně. Počkej, dobře, tak vlaštovku dáme semka. Můžeme zavřít, co tady máme dál. Tady na stole taky ležel. Tak tady máme Vesemira. Od toho zápachu se mi motá hlava.
Stavil se tu Eskel. Triss je pořád bez vědomí, ale je stabilizovaná. To je dobře. Opouštíme Kaer Morhen, vlku. Už nás tu nic nedrží. Rozumím. Jen se rozloučíme s Lém a počkáme, až se Triss probere. Banditi. Ano, vyřídíme je, ale napřed musíme namíchat hojivý lektvar pro Triss. Ale musíš sehnat ingredience, tady už nic užitečného nezbylo. Jak mám ten lektvar namíchat? Lambert ti dá recept. Najdeš ho u krbu, stará se o naši statečnou čarodějku. Lambert? Já myslel, že ji nesnáší. Myslím, že ho trochu tlačí svědomí. První, co Triss uslyší, až se konečně probudí bude, tak se konečně probrala Ranuncul. Lambert je prostě takový. Tak se pustme do práce. Pak tě naučím, jak některé přísady získávat i z nestvůr. Najdeš mě v hlavním sále. Dobře. Jasně, to máme deník. Dobře, špánal deníku, už prodnou úkoly. Tak, dobře. Úkoly. Elixir pro Triss. Jo, myslím, že to máme teďka správně tak, jak potřebujeme. Počkej, mě by to tam mělo navádět přece. Aktivní. Počkej, tady výuka, deník. Stiskem záložky podívej se na své další zadání. Pokud vybereš položku elixir, patří si když tličko sledovat. Úkoly. Sledovat tady. Hop. Jo, tak. A už to můžeme sledovat, už můžeme jít za úkolem. Tak, tady by někde měla být potom i ta kuchyň. To jo, tady máme Lamberta. Děje se něco? Musím namíchat lektvar pro Triss. Ve zbrojnici v prvním patře je láhev bílého racka. Ve večeřadle v prvním patře najdeš kalcium equum. Podívej se do truhly, vypadá jako bílé kameny. Najdi všechny opozdilce a skoncuj to s nimi. Schody nahoru jsou tam, za těmi dveřmi. Šel bych tam sám, ale Ranuncul leží v bezvědomí u ohně. Tak s Bohem. Dobře. Řekl za těmi dveřmi, já to asi teda myslel tyhle, ne? Ohniště. Je předtím někde bylo to kuře. Parádička. Starý regál. Borůvky, pivo. Jaká ryba. My máme ještě sud a skříň. Křesadlo. Už jedno máme. To se bude určitě hodit. Tak, tady už to vypadá, že nic není, tak jdem dál. Jo, to je nějaký bandita, to je rychlej nebo pomalej? Tak pojď, kámo. Neměl jsi začínat se sám.
Tak jsem pěkně vyskočil. Tak, dobře, tenhle bude ten pomalejší, tady... Ten je rychlej takhle. Správně. Díkáme nahoru, očkat, máme tady ostatky. Piva, tyjo. Tak utíkáme na vrch. První patro. Tak. Budeš lutovat, že se zdyhná. Vezmeme pěkně po jednom. Tak pojď, kamaráde. Počkej, aby ho mohl. Cíti, parchante! Pěkně jsme ho dostali. Jo, tady bychom se měli přepnout. Tak, teďka pěkně. Já myslím, že byl obráčenej sakryš. Tak, tam jsou další hajzlici. Tak, co máme tady? Tady to vypadá, že není... Jo, tady nějaká komoda. Vody. Láhev vody. Ostatky. No jo, prašule. Tak pojď, kámo, ty jsi zase ten... Tak pojď. Další prašunky. Tak se mi to líbí, tak se mi to líbí, to je paráda. Tak sud. Asi křesadlo. Tak, tady toho je docela dost. Kruhla. Nějaká voda. Brusný kámen. Chleba. Kozí mlíko a maso ve skříni, dobře no. Počkej, tu maso jsem si přišel, ne? Pokoj, jdem se pět do pokoje. Tam to nejde. Otevřený pokoj. Sud. To je jenom pivínko. Jo, to je ten. Tak panu, nastavím, že pro informace o sekvenci přištěšně příliš pomalé a tak dále. Dveře. Taká skřínka. Jen křesadlo. Nic jiného tady nevidím. Tak tady je zavřeno. Tak se vrátíme.
Tak tady máme komodu. Musím všechno prozkoumat. Beru všecko. Znáte to. Tak, tohle je jedna věc, kterou potřebujeme. Chiméra. Výborně, to si pak budu muset přečíst. Ještě tam něco jsme nechali na. Tak utíkáme dál, já teda musím takhle, budu prohlížet všechno, budu se snažit. Bílý racek je tady, neznámý elixír, další knížka, to potom to projdeme, která to druhá. Já tu diku, že spadla na zem, jo? Mám plný inventář, dobře. Sekiru. Je mi na něco vůbec? Já budu mít spíš potom, si myslím, jiný meč, ne? Utíkáme zpátky. Tam se asi nedostaneme nahoru, takže jdeme dolů. A už bychom měli mít všechno k tomu, aby jsme zachránili Triss. Tak pojď, Lamberte. Opět tě zdravím. Už mám všechny ingredience a nahoře už je bezpečno. To je sice pěkné, ale k výrobě toho elixíru potřebuješ ještě dvě další věci. Dráp nějaké silné obludy a vlaštovičník. Vesemír ti poví, kde je hledat. A já ti teď prozradím recept. Dobře, prozradil mi recept a teď Vesemír. Nahoře jsem našel pár lotrů, ale... Chápu, že už s nimi nebude žádný problém. Bohužel Lambert k sobě pustil tu chiméru. Není to nic vážného, ale... Dobře, že si šel Triss a vyřídili jste toho mága. Pár věcí zachránila, ale to nejdůležitější bohužel zmizelo. Naše krásná čarodějka měla pravdu, já vím. Vezmi si tuhle zbroj a meč. Schovával jsem ti je. Lambert mi dal recept. Musíš mít bílého racka a calcium equum. A co dál? Budeš potřebovat vlaštovičník. Naštěstí ho tu trochu mám. A taky dráp nestvůry. Například chiméry. Ukážu ti, jak stáhnout nestvůru. Vezmeš ostrý nůž a celé tělo po délce rozřízneš. Stáhni tu chiméru na horním nádvoří a pak si odpočiň u ohně při vaření lektvaru. Jasně, že teďka bych měl mít tu svůj meč. Tohle byl nějaký rezavý meč. Výborně. A teď mám mít na tu chiméru. Stáhneme tu potvoru. Hejda, to je tma. Zvon, ostatky. Stavání. Dobře.
nějaký oko. Jo, ty knihy vlastně, co jsme dostali, tak my je musíme číst. Tím se nám budou, pak je budeme kupovat ještě. A tím budeme dostávat postupně nějaké zkušenosti a získáme z těch potvor víc a víc věcí. Tak mám se vrátit k ohništi teďka. Že k ní náhodně, když potkáme někde, uvidíme, tak je budeme kupovat. Kde máme to ohniště? Je tady? Jo. OK. Jdeme na ampulku. A máme tady elixír pro Triss. Smíchat. Dobře, nic jiného zatím nemůžeme. Talenty nové nemáme, bodíky. Ale měli bychom mít tady ještě v bágu teda ty knížky, tak si můžeme přečíst. Tak, co tady máme? Vědmák. Tak, výborně. Jasně, že my je potom můžeme někde prodat pravděpodobně. Zrak chiméry. Svitek obsahuje recept na zrak chiméry. Tak, výborně. Dobře, dobře. Já myslím, že to máme teďka v tuhle chvíličku všechno. My jsme tady, tak bych šel meditovat do úsvitu. Když my moc meditovat nemusíme, ale... Ale jo, můžeme si prospat. A půjdeme vylečit Triss. Tak pojď. Jo, tak už jsme tady, přes kuchyň. Počkej, ona je jako nahoře. Jo, ona byla tam v tom pokoji jednom. Kam jsme předtím nemohli, jasný. Tady není. Ale tady bedna. Dobře, máme nějaký další elixír. Už nic není. Tak jsme u ní. Kouknu tady do skříně. Paráda. A jdeme vyléčit. Díky, Geralte. Doufám, že ten lektvar pomůže. Tak jsme vyléčili. Zdálo se mi, že je se mnou Lambert. Říkal, neumírej mi tu ranuncul a jsi namyšlená čarodějka, která všecko ví nejlíp. Moc ráda tě vidím. Proč se směješ? Jsem rád, že už je ti líp. Vím, měli bychom vyrazit, ale mám pocit, že už se nevrátíme.
Nezůstaneš se mnou ještě chvíli? Zůstanám. Dobře. Já se tu ještě chvilku porozhlédnu. Jsem ráda, že jsi zpátky. Sotva jsem tě zahlédla, všecko, co jsem k tobě cítila a nikdy jsem to nedala najevo, se zase vrátilo. A je to ještě silnější než dřív. Odpust, Driss. Ale ještě nemůžu mluvit o minulosti. Samozřejmě na tebe nechci naléhat. Jen mám pocit, že... Pozor, už se chovám jako nedospělá holka. Teď máme jiné starosti. Vesemír mi řekl, co se stalo. Myslela jsem, že jste všichni zmizeli. Promiň mi to. Ty za to nemůžeš, pomohla s nám. Nemáš se zač omlouvat. To, co jsem cítil, když jsem zjistil, že si naživu se dá těžko s něčím srovnávat. Oh. Snad jen s tím, co cítím, když se na tebe podívám. Strašně se mi stýskalo. Pojď, vyzkoušíme, co dokážem. Ani ta nejlepší postel v Kaer Morhen nás neudrží. Před chvilkou umírala a... Asi jsme namíchali dobrý elixír. Bylo to skvělé, Geralte. Jako vždycky. Samozřejmě. Jako vždycky. Ty si nevzpomínáš? Bohužel ne. Jak skončil ten boj? Vlámali se do laboratoře, zabili Lea, ukradli nám mutageny a utekli. Chudák Vesemír, další hoch, kterého vychovával, zahynul. Odložili jsme pohřeb, dokud se neprobereš. Děkuju, ale ztráta těch mutagenů může znamenat katastrofu. Nesmíme ztrácet čas, nebo chceš ještě něco vědět? Jaké bude mít ta krádež následky? Většina čarodějů i vládců by za trochu mutagenu jistě zaprodala i své nenasytné a moci chtivé duše. Jenže něco takového může používat pouze čaroděj, který mystická umění ovládá na nejvyšší úrovni a takových moc není. A co bohatí kupci? Knížata? Králové? Možné je všechno, ale takovéhle spekulace nejsou k ničemu, jenom ztrácíme čas. Pravda. Můžeme už jít? Ještě zeptáme na paměť? Nevím, musela bych tě prohlédnout. Je tu jistá šance, že se ti paměť vrátí sama. Jak velká je ta šance? Těžko říct. Bylo by to mnohem lehčí, kdybych věděla, co tě o tu paměť připravilo. No, teď už není čas. Můžeme už jít? Ano, nesmíme nechat Vesemíra čekat. Tak pojď. Tak to máme pohřeb. Chudák Leo. Nevíme, odkud banditi přišli ani kdo za tím stojí. Ve skupině bychom budili přílišnou pozornost. Když se rozdělíme, pokryjeme větší území. Půjdu na západ. Znám tam pár lidí a přímořské klima mi vyhovuje. Pak tedy půjdu na východ, do Kervenu, jestli nikdo nemá nic proti. Dobře. Kam mám jít já? Na jih do Temerie. Král Foltest ti dluží službičku. Kdy jsi si jeho dceru zbavil kletby? Možná tam narazíš na stopu banditů. A ty, Triss? Zkusím využít svých vlivů, abych ty bandity našla. Pokud se něco dozvím, kontaktuji Geralta. Takže se rozdělujeme a začínáme hledat bandity každej sám. Zjistím, co se dá, a pak si tě ve vizimě najdu. Triss. Nic neříkej, Geralte. Nesnáším mlčení. Ještě se rozbrečím a není nic horšího než ubrečená čarodějka. A nenech se zabít. Podruhé bych se s tím už asi nevyrovnala. Uvidíme se brzy. Uvidíme se, Triss.